životě každého nastane okamžik, kdy je třeba vstoupit na neznámou půdu. Svět se mění před očima a občas se může jevit nepochopitelným. Je obtížné rozeznat, co je pravda a co ne. V bankách a na úřadech jakoby mluvili cizí řečí. A i běžné každodenní úkony se mohou zdát nepřekonatelné. V takových situacích se nabízejí dvě možnosti. Buď utečeme zpět do svého rybníčku a skryjeme se před okolním světem, nebo se v něm naučíme žít. Poskytujete vzdělávací či poradenské služby? Pomozte dospělým s rozvojem jejich dovedností pro řešení každodenních výzev. Více na webu dovednostiproživot.cz.